Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Dámy a pánové, pane ministře školství, já mám interpelaci, a zase ji budu mít takovou jako informační, že cílem není vás nachytat, ale cílem je něčemu pomoct. Ta interpelace se týká studentů v zahraničí a administrativní náročnosti pro jejich rodiče. Mně už totiž opakovaně přišlo mailem několik stížností rodičů, že je velmi administrativně náročné vlastně tady nahlašovat, že jejich dítě studuje někde v zahraničí. Tady mám konkrétní příklad, aniž bych jmenoval v Americe, ohledně potom placení sociálního a zdravotního pojištění. A že to množství těch věcí, co musí ten rodič dokládat, potvrzení o studiu, učební plán, vystavený zahraniční školou, nemám na to tolik času, abych to četl, u něčeho chcete originál, v jazyce, v takovém, makovém, pak napíšete, že to je nedostačující a bez dodání náležitých dokladů nelze posoudit postavení studia v zahraničí vzdělávací institucí, jestli je na úroveň studia středních či vyšších odborných škol v České republice. Moje dotazy tedy směřují za prvé, proč je to tak administrativně náročné, když my chceme, aby naši studenti jezdili do zahraničí se vzdělávat a pak se sem vraceli, tak proč to těm rodičům tak komplikujeme? Kolik zaměstnanců na ministerstvu školství se tomu věnuje? Kolik je takových studentů v zahraničí, tam jsme měli ten poměr, jeli třeba, tam máte oddělení, kde to třeba řeší 3 lidé a těch studentů je 50 tisíc a jestli a někdy, kdy a jak snížíte tu míru byrokracie pro ty rodiče, potenciálně pro ty studující v zahraničí. Děkuji. Také děkuji za dodržení času a nyní prostor pro pana ministra. Prosím, pane ministře. Vážená paní předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, děkuji za otázku, která míří k problému, který se ukazuje v průběhu let jako stále naléhavější. No, byrokracie je tam proto, že ji tam minulé vlády nastavily, včetně té vaší, že jo. A je to strašně moc let stejné a podle mého soudu je to zbytečné. Já s vámi souhlasím. Z velké části ten koncept ověřování předchozího studia prostě pochází z dob poměrně vysoké regulace toho trhu a přehledného vzdělávacího systému u nás a v dalších zemích. A ukazuje se, že v dnešním světě vzdělávání hrají čím dál tím větší roli i instituce, které vůbec nemají oficiální statut, třeba vysoké školy. Já jsem minulý týden navštívil Škodovkou založený Institut 42, který je velmi prestižní, žádaný, respektovaný zaměstnavateli a není vysokou školou podle českých zákonů, takže ho nelze ani uznat. Tak já myslím, že nás čeká vážná politická debata o celém tom konceptu uznávání, tak abychom ten systém modernizovali pro dnešní dobu. Má to ale samozřejmě celou řadu souvislostí, včetně těch finančních a sociálního pojištění a podobně. Prostě dlouhou dobu si na to stěžují ti, kteří tím procesem procházejí. On má velmi podobnou podobu na vysokých školách, které uznávají pro své potřeby předchozí studium a také často vystavují ty posuzované poměrně detailnímu zkoumání toho předchozího studia. A myslím si, že je na místě, abychom zejména vůči důvěryhodným zemím postupovali nějakým zjednodušeným způsobem a Spojené státy mezi ně patří. Já teď nechci popisovat detailně ten proces, v zásadě se žádají informace, které často nemají ti lidé okamžitě po ruce a musí je dohledávat. Ročně je zahajováno asi 3000 řízení tohoto typu na ministerstvu školství. Za minulý rok jich bylo podáno 3016 a uzavřeno bylo 2318 a necelých 798 těch žádostí je pořád ve stavu jako nedořešenosti, protože nebyly dodány nějaké detailní údaje. Já jsem po svém nástupu přistoupil k reorganizaci té administrativní struktury, která se tím zabývá a od 1. ledna je ta agenda v rukou samostatného oddělení, které podléhá vrchní ředitelce té sekce pro vysoké školství. Přiznám se, nevím, kolik je tam v tuhle chvíli úvazků, ale posilovali jsme tu kapacitu, protože se pokoušíme dohnat to zpoždění a ten velký balík těch nevyřízených žádostí.
Ale já bych opravdu vyzýval k prostě vážné a praktické debatě i se zákonodárci, ono to má dopad do celé řady oblastí uznávání těch kvalifikací. Ale myslím si, že bychom ten systém prostě měli zjednodušit, debyrokratizovat a udělat ho také uživatelsky přívětivějším, tak aby ti lidé nemuseli dokládat nejrůznější opisy a podobně u škol, které pocházejí ze vzdělávacích systémů, které prostě nemusíme podezřívat z toho, že by byly ještě v menším pořádku, než je ten náš vlastní. Tak já děkuji za tu otázku, zabýváme se tím a je to důležitá věc. Děkuji, pane ministře. Zeptám se pana poslance, zda je zájem o doplňující otázku. Je tomu tak? Prosím. Děkuji a děkuji, pane ministře, za tu odpověď. Jenom před závorku, já jsem jako nekritizoval vás ani osobně, ani tuhle tu vládu, s tím, že bych řekl, předtím to byrokratické nebylo a je to byrokratické až za vás. Já jenom prostě v momentě, kdy se mi začaly množit ty žádosti, tak jsem se prostě obrátil na vás v souvislosti s tím kontrastem toho, že my prostě opravdu chceme, aby ti mladí lidé v zahraničí studovali, ale nechceme a neměli bychom chtít to komplikovat těm rodičům, kteří tady musí obíhat. Potom platí to sociální zdravotní pojištění jako v tomhle případě, pak jim to stát zpětně vrací, jo, a je v tom zmatek. Takže já vás můžu ubezpečit, že bych takovouhle interpelaci dal i na vlastního ministra školství, jo, jako jsem to dělal jako v minulém volebním období. Jinými slovy, já vás pak jenom poprosím skutečně o zpřesnění těch čísel, všech, jak jsem se ptal, čas, aby jsme to nějakým způsobem posunuli a nabízím pomoc v té debyrokratizaci. Čas, pane poslanče, ano, děkuji. Vím, ano. Má zájem pan ministr o odpověď, prosím. Ne, moc děkuji, já nechci vést žádnou lacinu jako polemiku opozice, vláda, jo. Já myslím, že je prostě jasné, že jako historicky máme nastavený systém, do kterého jsme zatím málo zasáhli a potřebuje elektronizaci a potřebuje zjednodušení a v některých případech prostě nějaké blokové výjimky, abychom to neskoumali v žádném detailu, protože prostě ty země mají nějaké standardy zajištění kvality a pokud to dokážeme, tak zjednodušíme život jako sobě, ministerstvu, vysokým školám a těm lidem taky. Tak děkuji.